Pro mě je to vyvrcholení další fáze fungování Aimteku, protože Aimtec se stěhoval jednou z doby, kdy nás bylo asi 5 do současných prostor a pro mě to znamená hlavně to, že jsem si uvědomil, jak je ta firma obrovská a je to pro mě další, bych řekl, krok vyjádření symboliky, že skutečně Aimtec se stává globální firmou. Ten pocit je fakt úžasný. Je to o tom, že skutečně ty kanceláře budou vlastně odrážet to, co už je Aimtec uvnitř a co dneska není vidět a myslím si, že ty kanceláře budou právě do budoucna odpovídat tomu, jak ta firma funguje a jak bude fungovat i do budoucna. Takže skvělý. Proč tenhle projekt vyhrál? Byl z toho všeho nejlepší vzhledem k tomu, že jsme si představzali určitý parametry, to znamená, že budova má být ve městě, v centru města, má umožnit to, co nám dneska hálkovka neumožňuje, to znamená, má umožnit maximální formu komunikace. Já osobně se nejvíc těším na to, že ze své samoty, svého ředitelského marketingového patra se stanu mnohem větší integrální součástí firmy, to znamená, budu blíž k lidem, poznám lidi, se kterými jsem se dneska jenom vídal, tak je možná budu vídat častěji, poznám víc osobně to, co dělají, takže dovím se toho firmě mnohem víc než dnes. Na co já se osobně těším, tak to je to, že vlastně my jsme ty kanceláře nějak navrhli, připravili jsme to jako takovou stavebnici nebo skládačku a jak znám lidi z Aimteku, tak vlastně tak jak jsou zvyklí tím svým iterativním a stále vylepšujícím způsobem fungovat, takže vlastně začnou ty kanceláře používat tak, že vlastně možná ani si to dneska nedokážeme představit a že dokážou udělat tak geniální věci tady a tak dobrý systém fungování, že zase to očekávání bude, nebo ty přínosy budou ještě větší než očekávání. Pokud budu moct udělat to, co chci, a nebudu muset dělat něco jiného, tak se těším na první věc, jak si dám kávu, pokud mi někdo udělá v pákovém kávovaru ideálně, s výhledem na Plzeň v naší kavárně, což byl vlastně jeden ze hlavních konceptů, kvůli kterému jsme tohleto všechno dělali. Po té, co se tady všichni nějak přivítáme, tak se fakt těším na to, na dvě věci. Jednak, že si tu firmu celou projdu, až tady budou lidi, protože to si nenechám ujít. A se všema se pozdravit. A druhá věc je, že já nevím, jestli se to může říct o takové moderní budově, že to má genius loci, protože tady s tím výhledem to je fakt neskutečný a pak se sobecky zavřu do kanceláře a budu se chvilku koukat z okna, protože to je taky jako fakt zážitek, ta poloha tady a ten výhled, no, takže to je za mě.